Dobrý večer. Já jsem přemýšlel, jak využít tu možnost mluvit o té své knižce Opuštěná společnost, aby to dávalo nějakou logiku, protože těch témat je tam hodně, tak jsem si zvolil tu linku, že mojí ambicí bylo i připomínat řadu zajímavých osobností, které nějakým způsobem formovaly to české myšlení a českou politiku. A že to uděláme tady a vybral jsem si nepřekvapivě novináře, už z toho důvodu, že když jsem je tak jako vybíral, tak jsem zjistil, že ta dneska moderní teze, že by se novináři měli likvidovat, tak se u nás plnila. Takže skoro všechny, které vám tady představím, tak se nějakým způsobem likvidovaly. Karel Havlíček-Borovský je vlastně takový základ české novinářiny, odkazují na něj úplně všichni. Masaryk o něm napsal knihu, Peroutka na něj navazoval. Masaryka tady zmiňuji nejenom, protože odkazoval na toho Havlíčka-Borovského, ale protože sám říkal, že kdyby nebyl politikem, tak by chtěl být novinářem. Jeho list Ateneum byl docela zásadní na konci 19. století v tuzemské debatě opravdu prostě rukopisů a byl vyháněn z českého národa, což je také tradice. Tohle je jediná osoba, kterou jsem vybral, že není Čechem, byť se narodil teda v Jičíně, a je to Karel Kraus, který měl celkem zásadní vliv na českou novinařinu, protože ten jeho radikální způsob psaní vydával časopis Pochodeň, tak inspirovala lidi, jako byl Peroutka nebo Čapek. Peroutka je zajímavý, má propojení s Masarykem, nejenom, že o něm psal a byl součástí pátečníků, ale on zaujal Masaryka tím, že jako mladý novinář ho ostře kritizoval a tehdy ta tradice byla jiná, tak se Masaryk rozhodl mu dát 500 000 na založení časopisu. Tak vznikla v roce 24 Přítomnost, takže ne likvidace, ale podpora ze strany prezidenta. Karel Čapek a potom bude i Josef Čapek vlastně vytvářet takové celkem zásadní podhoubí intelektuální, snažili se formovat vlastně tu českou společnost, aby byla občanská, takže i v tom jeho psaní, on je víc teda znám jako autor her, tak, nebo románů, povídek, tak ta jeho autorská novinářská činnost byla taková, řekněme, buditelská, aby se společnost zapojovala. Josef Čapek je pro mě hodně důležitý, byl takovou motivací části té mé knihy, protože jeho knížka Psáno do mraku, která vyšla až po válce, tak vlastně popisovala konec 30. let, jak to tu vypadalo a je to úplně brilantní popis té tragické skutečnosti. Karel Horký, myslím, že je méně známá osobnost, je pozoruhodná tím, že on bytostně nesnášel oba Čapky, byl to velice ostrý střet i s Masarykem, ale když přišel rok 38 a Mnichov a byl hon na Čapka, tak on naopak se jich zastal, což všechny šokovalo, protože pochopil, že jde o něco víc. Tohle prána vlevo určitě nebudete znát, nebo myslím, že moc ne, jmenuje se Kamil Hoffman, je tam s Janem Masarykem, novinář, spoluzakládal, nebo vlastně inicioval založení novin Prague Presse už v roce 18, pak byl diplomat, pomáhal z Německa hodně lidem emigrovat, zachránil knihovnu Heinricha Manna a skončil v koncentračním táboře jako Milena Jesenská, která byla podle mě nejlepší, možná jedna z nejlepších vůbec reportérek, co jsme měli a máme, a vedle toho pomáhala v roce 38 hodně uprchlíkům a snažila se pomáhat. Tohle je další novinář, který skončil v koncentračním táboře. Je to František Kocourek, který byl také reportér a hlavně se proslavil tím, že když už sem přicházeli nacisti, tak to moderoval nebo popisoval v rozhlase přímém přenosu a říkal, že se nad Václavském náměstí snáší černá vrána, což značilo popis, co nás čeká. Pavel Tigrit je podle mě vůbec asi nejdůležitější, jako byl Peroutka, řekněme, do té první poloviny 20. století, tak druhá polovina 20. století patří Pavlu Tigridovi, který byl neuvěřitelný vizionář v tom, že dokázal popsat, co nás čeká, co způsobilo to, že jsme nepřijali Marshallův plán. Tady vpravo je Ivo Ducháček, což byl spolupracovník Tigrida, oni založili v roce 45 časopis Obzory, tam vedle něj je Peroutka, tohle je fotografie už z exilu a to duo Ducháček, Tigrid byla hodně důležitá. Václav Černý asi nejde úplně čistě říct, že byl novinářem, byl to spíše literární vědec, nicméně jeho Kritický měsíčník je zásadní periodikum a řekl bych, že zejména v těch letech poválečných, kdy se hodně snažil psát a zdůrazňovat, že vedle té východní orientace je i nějaká západní, což vedlo k tomu, že potom byl zavřen a nesměl publikovat. Tohle je Jan M. Kolár, novinář, který
po roce 45 psal do obzorů a je to vlastně první novinář, který byl zavřen, a to už v roce 46, za to, že do těch obzorů napsal, že v Jáchymově jsou sovětští vědci, kteří se tam zajímají o uran, což bylo vyhodnoceno jako tajemství, a tak ho zavřeli, pak ho pustili, pak byl v emigraci, kde také publikoval. Tohle je Michal Mareš, novinář, který byl nejdřív anarchista, po roce 45 naprosto zásadní reportér, který popisoval, co se dělo v pohraničí během odsunu, psal to do dneška, byl to komunista, byl okamžitě vyloučen, pak seděl 7 let ve vězení. Ludvík Vaculík vlastně už patřil k té nové generaci těch novinářů, kteří v 60. letech objevovali svobodu, a jeho 2000 slov bylo zcela zásadní text, který potom byl inspirován, nebo inspiroval Sověty k invazi. A Ivan Medek, jeho hlas Ameriky, se hodně, nebo byl s ním spojen, a my jsme vlastně poznali i v redakci Respektu, protože s námi spolupracoval, byl v naší redakční radě, hodně nám jakoby pomáhal. Já jsem nepamatuju moc takových osobností, jako on, se kterými jsem měl možnost se setkat. Tohle je Jiří Ruml, který byl vlastně prvním šéfredaktorem samizdatových Lidových novin a pak i oficiálních, taky původně publikoval v 60. letech, ale pak nesměl a byl v roce 89 během ještě sametové revoluce, byl ještě ve vězení. A tohle je taková poslední, taková lehce osobní, byť důležitá, to je vpravo, je tam hlavně, to je Tomáš Pěkný, můj bývalý kolega, on vedl v roce 68 časopis Student, jeden z nejradikálnějších časopisů, pak publikovat nesměl a nechtěl, takže byl v disentu a stál u vzniku Respektu a de facto ten časopis učil psát. Děkuju.